tady Kubís, sedle. A okolo sebe má mnoho dalších sedel. Protože tohle je prvomájová výška. Tisíce motorek. A momentálně, když jsme se rozhodli, že pojedeme s nima ještě kousek dál, tak se to tu zamrdalo. Pro změnu. Začíná být horko od motoru. Je ten vánek, úplně jakýkoliv vánek mě úplně nádherně ochladí, tyjo. To je radost. Je, tady je vedro. On si se mi dostaví rozkrok od toho motoru. Je hrozný. Stoušek, konečně jsme venku, ty vole, z toho hroznýho, ty vole, pivovaru. Fuj, já jsem se tam ale uškvazil, to bylo fakt strašný. Feťačka, ty vole. Že jako hezký, že se tady všichni jako sejdou, všichni se prohlídnou navzájem mašiny, pochválí, pohaní, ale spíš jsem slyšel jenom chválu, co lidi říkali, hej, to má dobrý, to má taky hezky řešený, žádný fuj a tak, a prostě, to je ten bike life. Lidi to mají prostě rádi. Všichni máme jenom jeden cíl, jako užít si tu jízdu na těch dvou kolech. A víte, že nám to docela jde? My se s váma loučíme a jedeme po svým. To je příjemný, ty vole, to tak úplně krásně hladí na koulích. To je paráda tohle. Takže asi moje
moje poznatky poprvé, co jsem byl na prvomájovce v Plzni, jakože na moto, příště, asi jako postavit se tam brzo, aby jsme vyjeli mezi prvníma, co nejdřív odjet někam do hajzlu. Protože tohle to bylo fakt zdlouhavý. Skoro jsem se uvařil, motorku. Fakt to nebylo ono. No, asi jako vzít si taky co nejlehčí oblečení, protože tak to je paradoxní. To je paradoxní, protože v tom čekání, v té frontě, je člověku strašný vedro, ale když se potom vyjede, tak je hrozná zima, protože je teprve květen. A jako popisuje asi to, co všichni už znají, ale spíš toto je takový pro ty, co to ještě nikdy nejeli, aby věděli, že je to totálně v prdeli, jo. Člověku je nejdřív vedro jako prase a potom hrozná zima. Už vyjíždí takový zblitky, ty vole. Už takový to nic. To je týpek, tyhle, ten uhnul i s takovým těžkým strojem. Pro ty, co to pojedou příští rok prvně, a asi lepší se oblíct víc, než míň. Jenom z toho principu, že potom je zima. Někde jste daleko, tak se musíte i nějak vrátit zpátky, ne? A byly tam jediný pěkný stroje. Nějaký pěkný zaléhávačky, kapoty S1000RR. Žádný S1000R-ko jsem tam neviděl, ku podivu. Panigale tam byla, 959, byly tam hodně multistrát. GS jak nasráno. No a potom už asi prostě všechno možný. Jako je hezký, že lidi mají všechny možný typy motorek, je tady úplně všechno. Starý Endura, nový Endura, starý silničky, nový silničky, starý naháče, nový naháče. Starý čopry, nový čopry, úplně všechno. Viděl jsem asi všechny varianty tohohle modelu, starý Irony. Já jsem tam byl asi jediný s tím novým. Takže jo, bylo fajn, hele, kdo jste mě tam potkali, kdo jste mě tam viděli. Povězte, houkněte na mě, napište mi to do komentu. No jo, tohle bylo fakt jenom prostě na to vyjet. Projet si tou bránou, jakoby oficiálně zahájit sezónu tím, že člověk projede bránou. To je asi tak celý, no. Tak jo, já to jdu uklidit. Zase do dalšího videa, lidi. Mějte se božsky, co vám všechno daří. A zase příště u dalšího videa. Zdar.